Takže zdraví lidi, vítejte u dalšího videa a tentokrát se podíváme na War Thunder a vyšla tady nová aktualizace 1.81 Valkyra, nebo Valkyry, to je no. A ve které vyšly překvapivě nové odvětví bojových jednotek, nebo jak bych to řekl. Ani nevím, jak bych to přesně nazval, ale vyšly tady helikoptéry, oh yeah. Tak, já jsem si teda zaplatil balíček tady na tuto helikoptéru, kde byla tady ta helikoptéra UH-1CXM30 Huey, neboli, který mimochodem létal ve Vietnamu. A k tomu bylo tady ten tančík XM1GM, což je vlastně takový prototyp Abramse s takovou fashion kamufláží. A jo, v této aktualizaci vyšly vrtulníky tady pro Američany a pro Rusy. Já jsem si teda koupil americké stroje. Můžete se tam buď dostat, nebo můžete získat vrtulníky buď tím, že si je koupíte, prostě balíček, jo. Alebo že budete mít tank nebo letadlo páté úrovně u Američanů a nebo u Rusů. Což já jsem si koupil ten prémiový, takže to je pátá úroveň, takže mám přístup do uzavřené bety těchto vrtulníků. No a my se v tomhletom videjku podíváme na tuhletu aktualizaci trochu zblízka. Ukážeme si nové stroje a představíme si jej. Možná bojí, to nevím. Tak, máme tady americké tanky. Na prvních týrech tady není nic, až pátá úroveň, tady prémiová T-54E1, co to sakra je? Wow. Víš, z nějakého francouzského tanku, vypadá to. Americká 50 a podvozek, respektive tady ta korba z nějakého, teď nevím, z M60 nebo M48, teď nevím. Myslím, že tady ten Patton podvozek, to je Pattonův podvozek, ne? No, vypadá podobně docela. No, půjdeme dále, máme tady protiletadlové N247 na 6. týru a je vyzbrojený dvěma Boforci ráže 40 a vypadá docela divně. Wow. Taky podvozek M60, řekl bych, že to je M60. Vypadá to, že to má i kouřové granáty. Jo, má. A 40 mm Bofors munice. Jakou má průraznost? No. No. Nic moc, ale je to Ačko, že? Pak tady máme na 10. battle ratingu 6. úrovně M1 Abrams IP, nevím, co to přesně má znamenat, to IP. Každopádně tady máte Abrams 105 kanon, co má za munici. A PDS, co to sakra je? APDSFS, aha. Jsem to špatně přečetl. Hash, Heat FS kouřové a další APDSFS, proč? Má větší průraz, proč? To je mi v skutku záhada. No, já vím. Ale průraz to má docela slušný. Docela. Má to i dálkoměr laserový, což je paráda. Dokonce i palebnou podporu, jo? No jo, to je klasifikované jako střední tank tady, že? Jo. Tak, u amerických strojů by to bylo všechno. Pojďme se podívat na letadla. Tady to vypadá, že nic. Jo, nic. Tak to je helikoptéry, jo? Máme tady tu prémiovou na 9.7 battle ratingu, ta
páté úrovně. Má dvě střílny s 30mm kanónemi. Může to nést i něco jiného? Otázka? Jo. Rakety a tomahawky, že? Že to, to správně doplám? A jo, anebo další dva kulomety. A tady pak je hydry, rakety. Vypadá to zajímavě. Uvidíme, jak to bude v praxi. Pak tady máme AH1G. 8. battle rating, tak též pátá úroveň. A to má NM2762 kulomety. A může to nést i další výzbroj. Buď jeden kanón 20mm, nebo dva další 2762 kulomety. Wow. Pak další hydry. A jo, trošku jsem se zasekl. Vypadá to, že to může unést až 70 raket různých ráží. 28, 14, 76 a 40. Doufám, že to tak je. Plus tady jsou 2 kilometry k tomu. Tady také 2 kilometry. A budu nejspíš tady ty vpředu. Nejsem si ale jistý. Možná to bude i tady na těch křídelkách. V těch vrtulnících se moc nevyznám, to se přiznám. Pak další UH-1B, což je taky UV. To už má ale rakety, hydry. 70 raket? Vážně to může mít až 70 raket? Přiznám se, že vážně nevím, kolik, co to znamená tady to 70x38, ale hádám, že to je počet raket a to je jejich ráže. Pak tady AGMK, 22 raket, po 6 nebo what? Já to vážně chápu. OK, nezlobte se, ale tak už je noc docela, chce se mi spát. Tak, pak tady máme dva minigun kulomety, ráže 7,62, což doufám, že bude asi také tady, po těch bocích. Co tam máme dál? Nic, jo. A další hydry, samozřejmě. Tak, to bychom měli. Pak UH1C, také UI. Což vypadá, že už je poslední. Ten vypadá, že má... Jo, má téměř totožné modifikace, akorát, že můžeme nést rakety tomahawky. Trochu jiné než předchozího. Battle rating 9.3. Pak tady máme AH1F na 6. úrovni už. Battle rating 9.7. To má v základu 20mm kanón, tady, pá pěkně. Může pak ne... Wow! Tak ten toho má hodně, ne? Hydry, rakety, další hydry, dva 762 kulomety. Pak hydry a kulomety, také hydry a kulomety, tomahawky. Akorát jiný počet. A tady to má tomahawky, hydry a ještě něco? Vypadá to, že ne. Wow. Tomahawky, hydry, zase klasika. Tomahawky a kulomety. Tomahawky a kulomety. Jo. Super. To je docela slušná výzbroj. Ty rakety by měly být naváděné. Nevím přesně, jak to funguje teď. Tady máme AH1Z, battle rating 10, úroveň 6. Už tady máme mariňáky, pěkně, paráda. Se mi líbí tento stroj. Má v základu 20mm gun, tady. Jako jeho předchozí verze. A jo, vypadá to, že je totožné, téměř totožné. To je hodně. Téměř totožnou výzbroj, klasika tomahawky a nebo hydry a kulomety 762. Tak. Celá pěkný stroj.
Tak, a to by bylo u amerických strojů vše. Tak tady máme lodě, tady to nevypadá, že by bylo něco nového. Letadla také nic. Tak, jdeme na Němce. A ti mají u letadel nový komet tady. Na battle ratingu 8.3, 5. úrovně. Rychlost 955 km v hodině. Docela dost, ale nevím, nedostal jsem se ještě k těm proudovým letadlům, ale myslím si, že na některé ty proudové stíhače v jeho battle ratingu, takže třeba ten Sabre, je to docela vysoké číslo battle ratingu a chtěl by to možná i pozměnit, ale co už. Můžeme s další 22 mm kanony. Kurde, to jsem chtěl, pardon. V základu má také 22 mm kanóny a pokud se nepletu, tak jsou tady a tady. A tady toto by měly být ty přídavné, ale nejsem si úplně jistý. Jo, tady je ten 20 mm a tady by měly být ty přídavné. Tady. To tak. Aspoň to já myslím. Tak, to by bylo u letadel vše. Pojďme se podívat na vozidla. Tady u tanku to vypadá, že... je jeho tady docela dost. Prémiový Leopard A1 A1L44. Battle rating 9.0, 5. úroveň. No, v čem je rozdíl oproti tady tomu prémiovému a ostatním Leopardům, tady třeba tomuto a, nebo tady tomuto. Tady ten má, myslím, že dokonce stejnou ochranu, pancíř, tak, nebo jak bych to řekl, prostě tady to. No. Tady ty plechy. Jsou to plechy, že? Jo. Rozdíl je v tom, že tady ta prémiová verze má 120 mm kanon Rheinmetall L44. Dokáže pálit, kde to je, jo, tady, doba bíjení je 8,7 sekundy, což je docela slušné, no. Co to je tady, NM Heat FS, 650 průraz, wow, na kolmý pancíř, docela hodně, nebo APDS FS munici, 417 až 390 na kolmy. Už je taková slabota. Ale tank vypadá docela pěkně, ale asi bych si ho nekupoval ani. Tak, pak tady máme na 5. úrovni M48 A2 G A2, co to je za označení? Wow, a to je prostě M42. Patton, myslím, že to je americký tank, který Němci dostali. Je to osazený MG3 tady. Krásná to zbraň. Tady nějaké světlomety. Tady to nevím přesně, co je. Bude to v Rengenu? Ne. Aha, okay. To nevím, co je přesně. Možná nějaký dálkoměr. Nebo něco takového na tento způsob. Každopádně munici má APDS, hash a Heat FS. Docela pěkný průraz, tady už moc ne. A tady takové, ale jo, dá se. Doba bíjení 8,7 sekundy. Rychlost až 57 km v hodině. Wow. Tak, pak tady máme lehký tank TAM. Nevím přesně, co to je, to je to 105 mm kanón. Doba bíjení 8,7 sekundy a rychlost 84 km v hodině. No, je to lehký tank. Při váze 30,5 tuny. Wow, ten tady to zase má. Klasické APDS. Průraz docela se dá. Hash. Průraz nic moc. Heat FS, docela slušný průraz. A APDS FS, dá
se a tady kouřová munice, která se někdy hodí, ale já to nepoužívám, tu kouřovou, přijde mi zbytečná. Tak, to by bylo u tanku a u letadla vše. U lodí také nic nepřidali. Tak, a my se přesuneme na další odvětví, a to jsou ruské tanky. Tak, tady toho asi moc taky nepřidali. A jo, tři stroje, parada. Tak, prémiová T-55. Na páté úrovni battle rating 8.7. Doba nabíjení 11,1 sekundy a 100 mm kanon D10T2S. Rychlost 57 km hodině. Tady ta T-55 má tady to přídavné pancéřování. Jo. Tady to přídavné pancéřování, tady ty chujovinky tady má. Nevím teď přesně, co to je. Kompozitní pancíř, jo. To je tady složené z několika destiček, které tam jsou naskládané. Tady jsou docela pěkně naskládané takto. Pokud mě zrovna nešálí. Tak jo, to by byla T-55. Pak tady máme BMP-2 na battle ratingu 7.7, 6. úrovni. To má 30 mm automatický kanon a k tomu raketu Konkursk. No. Doba nabíjení 1,3 sekundy. Řekl bych, že to autokanonu, nevím, nabíjení tady té rakety. Rychlost 72 km hodině. Průraz docela slušný. To je dokonce 100 mm, jo, 10 metrů na kolm, jo. No. A pak tady ATGM, protitanková řízená střela. Docela pěkný průraz, no. Ráže 125 mm, to je pěkné vozítko, no. Pak tady máme na 10. battle ratingu 6. úrovně T-80B. Jo, T-80. 125 mm kanon 2A46M1. Doba nabíjení 7,1 sekundy. Rychlost až 78 km v hodině, wow. No, pojďme si představit tento tank trochu z pohledu modifikace. Má klasickou APDSFS munici, docela dobrý průraz. Další APDSFS munice, proč? Má o něco větší průraz, no. O něco. Pak Heat FS, docela pěkný průraz, klasická výbušná high explosive střela, ale to asi někdo nepoužívá. A pak ATGM, protitanková řízená střela, ráže 125 mm, průraz 650. Jo, může to střílet i ATGM munici. Tak, to by byly stroje u... nebo respektive tanky u Rusů. Pojďme se podívat na helikoptéry. Jako prémiovou tady máme Mi-24Dčko. Má střílnu s 12,7 mm jak B kulometem. Prostě klasická 50, tady. A to má vážně, to má v základu český výsostný znak. Okay. Rychlost na 325 km v hodině. Wow. Tento on může nastavit hodně. S5 rakety, pak tady bomby dokonce. S24 rakety, falangy, což by měla být naváděna střela, myslím, že už. A různé kombinace z toho. A 23 mm kanony, 4x dokonce. Wow. Tady to bude docela oříšek možná, ale tak helikoptéry. Pak Mi-4AV s rychlostí 274 km hodině. Také to má 50, ale nevím teď přesně kde. Aha, tady. Nejspíš tu. Další nějaké křídelka. Docela takový první helikoptér.
helikoptéra, bych řekl, u Rusů. Nevím přesně, nevyznám se v tom, jo, tak proto tohle. Klasická S5 raketa, bomba, další bomba, 100-kilová nebo 250-kilová a tyto kombinace, dokonce i falangy to má, takže naváděné střely, což bude docela těžké. Tak, MI-24Ačko, battle rating 9.0, 5. úroveň 325 km v hodině a další 50, která je taky tady v čumáku. Pojďme se podívat na modifikace. Jo, klasická falangy, S5Ačka, 250-kilová bomba a různé kombinace těchto zbraní, které nese tady na těch křídílkách po bocích. Tak a máme tady šestou úroveň Battle Rating 9.0 MI-24V. Taky klasická 50 tady v čumáku. Tentokrát už tady má hvězdu. A vypadá to úplně na ten samý model, jako u toho prémiového, akorát tady není český výsostný znak, ale je tu rudá hvězda. 325 km v hodině, klasika taková u ruských strojů, bych řekl, wow, tento zase má S8KOčko raketa, 250-kilová bomba, S24 s Storm Missile, co to je, sakra? OK, nějaké nové rakety, řekl bych, že jsou naváděné a docela slušný průraz mají. S Storm Missiles, OK, nevím, jak se to čte, omlouvám se, nevím. Může to mít i 23 mm kanóny GH-23-2, 8x dokonce, wow, na různé kombinace těchto zbraní. Jo. Tento vrtulník toho může unést opravdu hodně, takže bude možná i problém na bojišti. Tak, další MI-24P, battle rating 97, 325 km v hodině, klasika. Ale tentokrát už má 30 mm kanón a to vypadá, že je tady to ta zrůda, co je tady. Wow. Pardon. Tak, modifikace. Klasika S8KOčka, 250-kilová bomba, S24 rakety, Storm rakety, 8 23 mm kanonů, dokonce může nést taky. Taková klasika mezi jemíčkama prostě. Tady ten vrtulník bude hodně dobrý na bojišti. Tak a finální vrtulník MI-35M, battle rating 10. Tentokrát má rychlost 290 km v hodině. A v základu má 23 mm kanon, což vypadá, že tady to. Že tady to. Čumáku, klasika u nich. Tak, S8KOčka raketa, Stormy rakety, další Stormy rakety, další 23 mm kanony a různé modifikace a kombinace s těmito. A dokonce tady mají rakety a taky, také řízené bych řekl. Nejvyšší rychlost 550 a Stormy mají 400 metrů za sekundu. Wow. No, toto bude taky docela silný protivník. Tak, pojďme na letadla. U letadel tady mají akorát J-225, což má 4 20 mm švak kanony. Nevím teď přesně, kde jsou. Tady v čumáku vidím dva, ale nevím, kde jsou další dva. Aha, oni jsou tady, aha, teď toho jsem si vážně všiml. Tak jsou dva tady, jeden tu a jeden tu. Tak, rychlost necelých 700 km v hodině, wow. Průraz mají docela slušný. I když, co je tady to, wow. I když na 20 mm, ale jo. Battle rating 6.3, čtvrtá úroveň, docela se to dá. Tak, britské stroje. Co máme u letadel nového? U letadel vypadá, že v skutku nic. Pojďme na vozidla,
Tady první týry nic. A tady. Warrior. Na šesté úrovni a battle rating 8.0. Tady máme Warrior. Lehké obrněné vozítko. Má 30 mm automatický kanon zde. A pak odpalovač ATGM Raket Milan. Tak tady granátomety, kouřové, ta, pardon, tady. A 7,62 kulomet, který je nejspíš tady. Rychlost na 83 km v hodině, doba nabíjení 1,3 sekundy. Kadence 80 ran za minutu. Wow. Tak. Průraz. Oh, fuck. 100 mm a 110 mm. Wow. No jo. Tak. Rakety Milan. Tady dokonce ATGM-ko a tady taky ATGM-ko. V čem je rozdíl? Větší hmotnost výbušniny a jiný i naráže. Ale každopádně tady to má větší průraz než tady to. Docela slušný průraz, ale nevím, jestli to je už v základu, nebo what the fuck? Nevidím to právě nikde tady. Jo, tady, aha. Jo, to je ono. Dobře, nic, pojď. Tak, to bychom měli. Pak Nippon, neboli Japonci. Tady nemají nic. U letadel také nic. Pak Italové, u letadel nic. Klasika vozidla. Ještě pořád nevydali vozidla u italských jednotek, již tady jsou tyto dva prémiové, ale to nepočítám. Pak Frantíci, ti tady mají nějaký Char 25T, 90 mm kanon, doba nabíjení 6,7 sekundy a rychlost 72 km v hodině. Wow. Pak 7,5 mm kulomet zde. Nebo zde, teď nevím. Tak, a aha, to má jenom APC munici. No, docela slušný průraz, i když. Nevím. Frantíky nejedu, takže nevím, netuším. Tak, letadla tu nemáme žádné. Tak, a jo, to by bylo asi vše pro tohle videjko. Už natáčím necelou půl hodinku a už jsem docela z toho mluvení unavený. V dalším díle si tady ukážeme bitvy s helikoptérama, jak se vůbec ovládají, protože ani já pořádně nevím, jak se to ovládá, protože jsem to ještě neskoušel. Tak, tady ho máme, krasavce. A k tomu byl tady nějaký emblém nějakého Irokéze, ale nevím přesně, kde to sakra je. Že by tady? Ne. Okay. Dobré, tak jo, parada. Kde to je? Že by tady v pozemních? Ne. Letecké taky ne. Nebo jo, tady to. Že jo. Ne, to není ono. OK, měl tady být nějaký emblém Irokéze, ale nevím teď přesně, kde to se kraje. Tady, že by? Dobré, nevím, kde to je. OK. Přídivé krespy? Ne. Speciální. Wow, tady jich je. Jo, tady je. Fešák. Hlava Irokéze, což je Indián. Nebo možná byl Indián. Dřív na americké půdě. A přemýšlím, kde si ho dát. Tady. Regulárně dopředu. Tak. Tak, to by byl jeden.
Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě zanechte like, dejte odběr. A jo, uvidíme se u dalšího videa. Omlouvám se, že u tohletoho videa se vám neřekly nějaké informace, ale tak podívali jsme se na nové stroje tady ve War Thunderu a jsou tady i přímo už námořní a zjednodušené bitvy. Řekl bych, že furt je to uzavřená beta, ale nejsem si jistý, já přístup k tomu mám, protože jsem si koupil tady balíček s touto lodí za Němce. Tak jo lidi, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě zanechte like a dejte odběr a čau čau u dalšího videa.